Je připraveno sekunda, který volný prvé kolo. Pěkně, Martin. Martin. Díkou. Pojď,
A znovu a pojď! A silný pojď, rychlost! Skončilo třetí kolo, takže máme před sebou poslední dnešní duel váha. Kolo těžká, 180 kg, Martin Holínek se připraví a Miroslav Jelen. Ale samozřejmě po té, co se rozhodne výsledek, je to vytry. Jestli fotr, jo? Známe výsledek, oči střed. Utkání končí 3-0 na body a vítězem se stává Ivan Jirka, boxing gostovat.